Dobrý den, milí diváci. Čtvrteční zrcadlo vašeho kraje se pravidelně věnuje událostem v Jihočeském kraji. V Písku proběhl seminář o Šumavě. Letos byl zaměřen mimo jiné na začátky turistiky v českých zemích. Seminář byl zakončen autorským čtením od dvou známých autorů. Ještě předtím se podíváme do Jindřichova Hradce, kde se v pondělí sešli profesionálové na krizové řízení. Nově otevřené prostory, které vznikly rozsáhlou rekonstrukcí velkého městského objektu a přímo navazují na moderní služebnu městské policie, hostili profesionály na krizové řízení z celého Jihočeského kraje. My jsme se chtěli podívat a kolegům ukázat, jak vypadá pracoviště, které slouží jednak k běžné práci těm pracovníkům krizového řízení, ale i k řešení krizových situací, protože ne všichni kolegové s obcí rozšířenou působností mají takové podmínky, jako jsou tady v Jindřichově Hradci. Zástupci Jihočeského kraje a obcí s rozšířenou působností pracovali na krizovém plánu kraje. Ten je základní kuchařkou k řešení neobvyklých a krizových situací. Je potřeba být připraveni. Stát se totiž může cokoliv. Ty pravděpodobnější události samozřejmě jsou povodně, že ty byly v roce 2002, 2006, taková menší v 97. roce. Co se může stát, jsou úniky škodlivin, jo, protože mám velké množství tady chemikálií. Samozřejmě to můžou být přírodní úkazy, jako je krupobytí, vichřice. Samozřejmě, že nejsou podceňována ani rizika vyplývající z provozu jaderné elektrárny Temelín. Jihočeský kraj ale nejčastěji ohrožuje voda. Určitě to jsou povodně, protože ty tady máme nejčastěji. Víte, že v Jihočeském kraji vždycky ty povodně začínají. Na rozdíl od jiných krajů, tak Jihočeským krajem, jak řeknu, protečou. Nicméně ta Šumava je takovým zdrojem Novohradské hory, jsou také zdrojem častých dešťů, dešťových srážek, takže to je to, na co se nejvíce si připravujeme. Jihočeský kraj se stará o bezpečnost 623 obcí, nově ale spíše o 17 obcí s rozšířenou působností a ty potom o menší obce ve svém okolí. Situace v Jihočeském kraji byla lepší, když v Jindřichově Hradci působil vojenský záchranný útvar. Tomu velel současný jindřichohradecký starosta. Dneska je stav úplně tristní v tom, že příslušná ministerstva, respektive vláda, snižuje financování těchto složek, které zabezpečují pomoc obyvatelstvu v případě potřeby, a je to jenom důsledek té krátkozraké politiky, která začala rušením vojenských záchranných útvarů. Byla to obrovská síla velmi zkušených, vycvičených lidí s technikou, která mohla vlastně okamžitě pomoct postiženým obyvatelům. Jim to velmi líto. My jsme optimisti, věříme prohlášením vlády, že se nesníží bezpečnost obyvatel, nicméně radši se připravujeme, abychom byli soběstační a nemuseli našim občanům říkat, máte smůlu, my vám nemáme co nabídnout. Jihočeský kraj každoročně vydává prostřednictvím grantů více než 15 milionů na technické vybavení sborů dobrovolných hasičů. Druhý květnový víkend se již po 11. konal seminář o Šumavě. Tato akce se každoročně koná na různých místech v České republice. Tentokrát bylo vybráno město Písek. Semináře se původně soustředily na kulturní historii Šumavy, ale v posledních letech se akce věnují především kultuře, historii a literatuře českých Němců. Jednoduše řečeno, jde v těchto akcích hlavně o to, aby se o sobě Němci a Češi něco dozvěděli a navzájem si porozuměli. Cílem je také předat mladším generacím znalosti o kulturním dědictví Němců, kteří žili v českých zemích. Program byl rozdělen do několika bloků. První pojednával o dějinách turistiky v českých zemích, druhý měl téma česko-německé vztahy od roku 1990 v mediálním obraze. Sobotní program byl zakončen promítáním filmu Občan Havel. Nedělní dopoledne pak bylo věnováno čtení a rozhovorům se dvěma spisovateli, Luďkem Navarou a Bernhardem Setzweinem. Na akci dorazily desítky českých i německých zájemců všech věkových kategorií. Tak nejzajímavější určitě byla první část o historii turismu v Čechách a dneska o tom probíhající diskuze se spisovateli. Seminář o Šumavě je společnou akcí několika institucí. Tato akce je organizována třemi pořadateli. První je spolek Adalbert Stifter z Mnichova, dalším je Pražský literární dům a v neposlední řadě je to literární dům Oberpfalz. Seminář je také podpořen od Jihočeského kraje a za to jsem opravdu rád, protože je skvělé, že je seminář organizátorsky a finančně podporován také z české strany. S průběhem víkendového semináře byli spokojeni jak pořadatelé, tak i účastníci.